Milí diváci u počítačových monitorů, stojíme na Českobudějovickém náměstí, kde se místní magistrát zrovna rozhodl nainstalovat novou městskou vodárnu. Jak vidíte, ta cisterna zatím leží na návěsu kamionu a my se budeme podívat blíž. Nyní můžete vidět, že tento útvar se blíží spíše uměleckému dílu a otázka zní, jak to bude fungovat. Zkusíme se zeptat, uvidíme, jestli někoho odchytíme, nějakého kolem jdoucího, nebo jestli k tomu někdo patří. Já nevím, tady máme nějakého náhodného chodce. Pane, co si myslíte o tomto novém nápadu Českobudějovické radnice nainstalovat zde tuto vodárnu přímo na náměstí? Slyším to prvně, ale proč ne, ať si dělají, co chtějí. A myslíte si, že to bude fungovat? Jak na to koukám, zdá se mi to poněkud děravé, ale doufám, že jo. Ale muselo to dát hodně práce. To rozhodně, vyřezávat ty trojúhelníčky, to bych teda nechtěl. Asi autogenem, že jo? Asi? No, my vám každopádně děkujeme za váš názor a nashledanou, díky. Jak vidíte, přátelé, není to vůbec jednoduché a teprve čas ukáže, co tento nápad bude znamenat pro budoucnost. Pro BMTV Jaroslav Moták.